To jsi mi vyplákl. Já jsem cígán! Já jsem cígán. Já ti dám fotku, jo? Usměv. Jo? Tak, spát, na tě, šup, šup, na tě. Tak pojď. Já si tady doleží. Pojď. Jdeme. Svině. Dej si. Tady, ty vole, prostě hlavně tohoto nepublikuj, jo? Brjo, jak si samozřejmě vysvětlí z ty jadelky. Hlavně tohle nepublikuj. Pojď. Marťas, pojď. Jdeme. Ne! Ježišmarja. Počkej, tady ještě umí vůbec. Tak stará, tak ho tam dovedeš asi, ne? Pojď. Jasně. Kurva. Ne, ovno, tady. Na maci buď ráno. Já tě nechci nastarat. Nebo večer. Pojď, Marťas. Jdeme. Já ji nechci nastarat, že jo? Jo, tak jsem ráda. Pojď, kámo. Pojď. Pojď, kámo. Se mě hlavně. Nebo já tě budu taky držet. Dívej, tady máme lyži. Ešo, tady máme lyži. Jo. Já jsem cígán! Já jsem cígán! Jo, pojď. Ešo, chyť to. Ne, Chyť to. Tohle chyť. tak jo. A já chytnu tady toho. To piči. Dobrý, kamera už dobrý? Opa. Dobrý kamera, dobrý, máme to všechno. Máme to všechno. Jasně, Twiggy, ty zůstaň tady. V pohodě. Naprosto v klidu. Klid. Jak, jak říkáš, hele. Hele. Netoč to. Netoč to. Hele, Počkej, počkej, kurva. Počkej, kurva. Běž do té postele neprve. Počkej, Běž do té postele. ale jdi do prdele. Já jsem si kurva jenom chtěl říct. Ze srandy. Jo. Řešík, vole. Vyhrál jsi? Vyhrál. Nemůžeme najít MBho, je tady jeho brácha a prostě nemůžeme ho najít.